Hlavním hodovním dnem v Prušánkách je neděle, kdy se sjíždí přes polní a celý parket se zaplní krojovanou chasou z okolních obcí. V pondělí se však i všichni těší na desítky dětiček v krojích. Nejdříve je však třeba pořádně se projít po celé dědině od jednoho konce na druhý, což je v 32 stupňových vedrech a krojí dost nadlidský úkol. Chasa i tak zvládla projít se pro stárka Vojtěcha Nerada, na druhou stranu pro Filipa Benadu a nakonec pro Davida Hnátka, který byl vyzdvižen na ramena jako první stárek. Tak už to prostě tady chodí. Ulice zaplněné chlapci v bílých košilích s vyšívanými rukávy, bohatě zdobenou krátkou vestou, na levé přední straně zdobenou dlouhými ručně malovanými mašlemi. Kalhotům se říká červenice. Červenice jsou na přední straně doplněny vyšívaným molovým šátečkem. Boty jsou vysoké, vyšívané kožené čižmy, ozdobené střapci ve fialové barvě, podpatek je okovaný zlatou podkovičkou. Na hlavě chlapci nosí malý klobouček zdobený voničkou a volavčím pérem. Jaké byly hody v Prušánkách? Jak probíhal včerejšek, protože neděle je vlastně takový hlavní program, tak kolik se sešlo krojovaný? Tak neděle je vlastně v duchu sjíždění krojovaných chas z okolí. Dojelo asi 190 krojovaných šohajů a asi 90 děvčat, které tancovali v kolečku vlastně a podpořili svoji chasu. Pondělí bývá vlastně asi pro Prušaňáky, takže jak ten dnešek probíhá? Tak chodí se vlastně pro stárky všechny tři. A pak pod zeleným je dětské solo pro děti, co většinou jsou v kraji právě, a následuje mužácké. A to je takové, potom už je to takové volnější program právě pro ty Prušaňáky, no. Strašně krásné a veliké pod zeleným. Jak dlouho to trvalo přichystat? Tak samostatná konstrukce trvá 3 dny a potom navést to zelené a postavit taky, tak 3-4 dny trvá. Kolik vás je celkem v chase? Kolik párů tančí dnes? Kolem 50, je tak 20 holek a pak zbytek kluci. Jak je to s prušánským krojem? Je náročné jej udržovat a vůbec sehnat? Tak není to úplně tak náročné, protože podlužáků je hodně a vlastně ještě tady jsou někteří, kteří se o to starají a jsou tady babičky, které pomáhají, takže ještě se to dá a doufám, že se to udrží. Vy máte kroj zděděný po rodině nebo musela jste si pořizovat? Ne, já babička chodila v kroji u nás všichni, takže já mám zděděný. A že to v tom kroji není vůbec jednoduché, ale musí se to vydržet. V největší nouzi se děvčata o šohaje postarají ovývaným vějířem. Kroj v Prušánkách patří mezi kroje regionu Podluží. Veselou stárka! Veselou stárku! Zdrženej sa pracky vám, budeme ustupovat, budeme poradit. Kroj a dívčí nebo chlapecký je pokládaný za rodinné stříbro a dědí se z generace na generaci. Nadšení, které nakazí celou chasu a je vzorem pro všechny malé nástupce. Dětské solo dokázalo, jak mladá chasa dětem pomáhá a jde jim příkladem. Na známé dětské písničky v podání dechové hudby Zlaťulky vzali děti dokola a užili si tance a zábavy. Kdo vede k folkloru připravující se generaci? Babička mě vede k tomu, aby chodila v kroji. Taneční kroky jsem se naučila od starších. Parket plný krojovaných, velkých i malých. Mít kroj, tak to je panečku velká čest.
A co teprve, když se ti nejmenší mohou s těmi velkými vyfotit? Co pro vás znamená kroj, krojovaná chasa a folklor? Tak pro mě to znamená hodně, protože tím teďka žiju poslední 4 roky a baví mě zpívat, tancovat a všechny ty tradice, objíždět hody a baví mě to prostě všechno.